příběh, který vám budu vyprávět, se doopravdy stal. Vzpomínám si na to, jako by to bylo včera. Byla sobota. Celé naše OPBH autobusem ČSAD vyjelo si na LVT do Liberce. Žena jela z ČSTV autobusem ČSAD náhodou též na LVT do Liberce. EKG, EKG, OKD, OKD, ČKD, ČKD, SRPŠ, ČSD, ČSD, DDT, DDT, LSD, LSD, SRPŠ. V Liberci, před MNV, potkali jsme švagra z FOK, přijel na své motorce BMW a něco mu cestou spadlo do oka. Naštěstí, naštěstí, také tam byl celičký náš Ouns, Praha 2. Ten mu oko odborně ošetřil, takže viděl LVT, i když mlhavě. EKG, EKG, OKD, OKD, ČKD, ČKD, SRPŠ, ČSD, ČSD, DDT, DDT, LSD, LSD, SRPŠ. ČSTV s OPBH autobusem ČSAD navrátili se z LVT z Liberce. Sehnal jsem tam kartón BT za 70 KČS a manželka dva ubrusy z PVC. Z PVC, z PVC, VC.